Peníze. Věc, která nás doprovází celý život a i tak jich nemáme nikdy dost. Až na některé jsme všichni přinejmenším otroci dnešních cen. Ovšem, je zde jeden způsob, jak je získat. A to je... poctivá práce a úsilí. Ne? Nehráme se na poctivce? OK. Tak tady mám něco lepšího. Já to věděl. OK. Je mi jasný, že každý z vás by neradil další své úspor a zelenou jsem menší šanci na výhru. Nebo jsem to jenom já? No, prosím, napište a komentujte, jestli jsem jenom já, prosím. Anyway, gamba. Moje jediná závislost, kterou jsem úplně nepřekonal, ale zároveň jsem ještě nepřešel barák. Takže všechno je good. Ach ano, počátek letošního roku, čas, kdy jsem se stal dospělým. A na intru, kde jsem počas svého studia se trvával, započala éra gamby a sázení. Každý si šel pro svou dávku gamby. Patra se shromažďovala u těch, kteří dobili nejvíce, nebo sadili svůj barák. A já se bohužel tomuto trendu nevyhnul a taktéž jsem se stopil na temnou stranu. Vše začalo nevinně, každý si zvolil svůj jed a protočil si své free spiny nebo své volné sázky. Ale pár vyvolených pokračovalo na vlastní pěst. Počkej, na vlastní pěst? To nedává smysl. Na vlastní peněžinku. Bohužel, jak to s gambou bývá, nikdy nebudete opravdu v plusu. Takže na to serte a radši si kupte nějaký fajný kebab s extra masíčkem pro velké kluky. Ale nyní zpátky ke mně. Jednoho krásného školního dne, kdy jsem strávil svůj čas po hodině v bufetu, jsem si řekl, že kilečko na gambu nikdy nikoho nezabilo. A k mému údivu jsem opravdu vydělal další 200 korun. No, ale ne, že bys to vybral a byl v klidu. Já jak kokot pokračuju dál. A on to furt vycházelo. Takže můj kapitál do konce dne bylo něco okolo 5 kil. Takže jsem byl jak debil. Ale moje chamtivost neznala meze a pokračoval jsem v cestě k milionům. Spoiler, žádné miliony jsem nevyhrál. Nečekaně. Anyway, další den, další škola, další točky. A bada bic, bada bum, mám litr a srdeční problémy. Tak ještě aby ne, když dáš při hodině 5 kg na červenou a přímo před tebou stojí učitel. Ale nemusíte se bát, bude to ještě horší, protože hned, co opět přijdu ze školy na Inter, další točky. A tentokrát, to byl jakože masakr, litr na červenou, wow, 2 litry na červenou, wow, to vychází. Jakože bylo to šílenství to, co se dělalo na tom Intru, jako hrůza. Už jsem se tam normálně před svým notebookem modlil, aby to všechno vyšlo, abych nebyl žebrák a nepřišel o ty 2 litry. A pokaždé, co to vyšlo, jsme vyřvali celý Inter, jakože vyřvali. Normálně i vychovatelé se k nám přidali. Takový proud dopaminu, nebo hovna dopaminu, všechny uspokojící látky mi proudily žámy. Rostl jsem rychleji než samotná inflace. Už jsem plánoval, jak si už naplánuju důchod. Úplně pík mého života, vrchol všech vrcholů. Spánek. The fuck? Tak kam to bude? Výborná volba. Ano, miliony. Ano, prosím. Ano, já chci víc peněz. To už je ráno? To nezní moc dobře, co? To v skutku ne, mé dřívější já. A hned vysvětlím proč. Počítačové sítě. Počítačové sítě? To ti ty peníze utekly přes kabel, nebo co? Ne, kokote, pojebal jsem to. Co? Jo. Bro. Ano, posral jsem to. A víte proč? Nevíte. Já to řeknu. Protože ta posraná ruleta mrdla 8krát za sebou černou. Kamu, jak je kurva možný, že zrovna mě hitne 8krát černá? A to, jak to vypadalo, bylo přinejmenším smutné.
Ano, vidíte správně, skoro 4000 v prdeli. Jo. Ale plně z toho ponaučení, že gamba je něco jako život. Nezáleží na cíli, ale na cestě, po které jdeme. Hypřík 2025, bez peněz a bez jídla. No a ostatní mě měli z Elementa, nečekaně. Já to byla celkem v pohodě, protože jsem prakticky ztratil jen kilo, co jsem do toho hodil. I když to pořád vevnitř bolelo. Takže dámy a pánové, negamb... Wait, co? Že jsou free spin na ty páči? Oh.